Tenhle pátek musíš dorazit do Nejtku Karlových Varů. Večer bude hrát DJ Šetrná ruka a.k.a. Šurhen. Uvidíš západní projev s novýma trackama a s postupujícím peckou. Jo, takže tenhle pátek v klubíčku Nejtku bude hiphopová akce. Vystoupí nejlepší tanečnice v okrese. Vy co začínáte, máte rádi freestyle, budete moci si zasázet s klukama, co to dělají trošku díl, naučit se tematický záležitosti, trošku přemýšlet o tom. Uvidíš rapery jako jsou MC Mother aka Sleepman, uvidíš Kováka z Bochova a jeho neuvěřitelný kladivo. Uvidíš nový talentovaný rapery, který se o to poperou. Takže doraž.